Už 18 let se hraje na Vsetíně Liga starších žáků ve florbalu o pohár sdružení mikroregionu Vsetínsko a druhý ročník memoriálu Jardy Kudlíka. Na konci února bylo ve sportovní hale na Lapači na programu jeho třetí kolo. Hrálo se 2x10 minut a letos se do bojů zapojilo 8 základních škol, a to nejen ze Vsetína, ale také z Hošťálkové, Hovězí a Valašského Meziříčí. V tomto třetím turnaji se nejlépe vede družstvu ze základní školy Luch, které vede tabulky se 24 body. Na druhém místě je ZŠ Hošťálková se 20 body a třetí je ZŠ Rokytnice se 17 získanými body. Baráž bude hrát poslední družstvo první ligy s vítězem druhé ligy, na dvě utkání pak nájezdy.